První záznam o České Třebové je ke konci 12. století. Předchůdce města byla osada na pravém břehu řeky Třebůvky s románskou rotundou svaté Kateřiny postavenou v první polovině 13. století. Jako město osada je poprvé jmenována ke konci 12. století. V těchto dobách patřilo Lanžperskému panství. Darovací listinou od Václava II. Bylo město dáno v roku 1300 jako zbraslavskému klášteru. V těchto dobách v České Třebové se rozvíjely cechy Klausovský, Hrnčířský a další. Je rotunda svaté Kateřiny v České Třebové nejstarší dochovanou památkou východních Čech. A to dodnes se představuje velkou neznámou, jako pro dějiny kraje, tak i pro historiky umění. Jeden z prvních autorů regionální historie dokonce označil českotřebovský kostelík za jednu nejzáhadnějších staveb vůbec. Rotunda je hodně románská stavba a má kruhový půdorys s podkovitou apsidou a plochý rakosový strop. Uvnitř jsou dva gotické portály a gotická křížová klenba s varhany. Střecha rotundy je šindelová a je pozdně barokní. Dokonce nejstarším křesťanským svatyním v Čechách. Přesná doba jejího vzniku není určena, ale je datována do druhé poloviny 13. století. Je to tedy jedna z nejstarších rotund, která je dnes v Čechách stojí a je také stále pro Čechy poměrně neznámá. Pod rotundou svaté Kateřiny se každým rokem koná Jablkancová pout. Neboli pout ke svaté Kateřině Alexandrijské. Jablkancová pout se začíná vždycky připravovat od začátku měsíce září. Až do zahájení poutě se vše připravuje, zařizuje a koordinuje pro případ nemocí či jiných problémů. A také se začínají nakupovat potraviny pro vlastní výrobu jablkanců i občerstvení pro pracovníky a hosty. Zajišťuje se vystoupení dechové hudby Přetuvanka, která pochodem ze Starého náměstí bude zahajovat kulturní program. Dále vystoupí českotřebovské skupiny Medvědi, kteří se budou starat poledne hudebním vystoupením a pro dobrou náladu návštěvníků v poutě. Z čeho se vlastně se skládá jablkancová pachoutka? Jablkancová pachoutka to je vlastně bramborová placka plněná tvarohem, upečená na rozpáleném plátu, na peci, omaštěná máslem a sypaná cukrem. Hlavní surovinou pro jablkance jsou brambory. Dříve se bramborům říkávalo zemská jablka. Název pro chutnou bramborovou placku je jablkanec. Na náměstí stojí původní, i když několikrát přestavovaná, zrekonstruovaná renesanční radnice z druhé poloviny 16. století. Nad jejím vchodem je umístěna deska tehdejších majitelů města. Bývalé roubené domy z 18. až 19. století musely ustoupit při stavbě, ale v Klacelově ulici se zachoval klasiciální dům číslo popisného 1 s plastickou výzdobou z roku 1804. Je to budoucí muzeum. Náměstí má zachované podloubí a na jeho východní straně je nově postavená hašna, kde dříve stával známý pomník s bratřením od sochaře Karla Pokorného, který je dnes umístěn nedaleko nádražní budovy. Také před radnicí stojí mariánský sloup ze 17. století.
Městské muzeum v České Třebové bylo založeno zdejším učitelem Janem Tykačem z Čalákovic z roku 1888. Jeho zřizovatelem se stal muzejní spolek v České Třebové. Jeho úkolem je dokumentovat historii města a jeho obyvatel. Prvním správcem muzea se stal Jan Tykač, který v této funkci setrval až do své smrti. Jako červená nit prvními roky existence táhl problém umístění sbírek. Muzeum totiž sídlelo na náměstí v budově obecné školy a prostoru nemělo dost. Přesto se vyvíjela činnost sbírkotvornou a prezentační. Potíž nedostatkem místa se částečně vyřešila v roku 1916, kdy se z muzea část svých sbírek z budovy obecné školy do nově postavené reálky, kde byla o rok později představena veřejnosti nová stálá expozice. Současnému klasiciálnímu svatojakubskému kostelu přecházeli nejméně dva starší. První padl za oběť požáru v roce 1636. Do roku 1640 byl nahrazen druhým, který však vyhořel po úderu blesku do kostelní věže v roce 1793. V roce 1794 byla zahájena stavba nové svatyně majitel panství Alois Lichtensteina. Stavba byla dokončena v roce 1800. Zásluhy tehdejšího majitele panství o vybudování připomíná pamětní deska. V roku 1884 byl českotřebovský chrám ještě jednou ohrožen ohněm. Shořela střecha se saturníkem, velká věc s hodinama a zvony. Po rekonstrukci byl kostel z roku 1888 znovu vysvěcen. Kromě pravidelných bohoslužeb se v kostele konají vánoční koncerty i koncerty vážné hudby v rámci Mezinárodního varhanního festivalu. Historie Českotřebovského nádraží oficiálně zahájilo svůj provoz v roce 1845, kdy Českou Třebovou projížděly slavnostně tři vlaky z Olomouce do Prahy. Původní staniční budova stála proti dnešní nádražní ulici. Byla to nevelká budova ve stanici, která měla čtyři koleje, z toho dvě zastřešené dřevěnou konstrukcí. Proti staniční budově byly dílny se třema remízkami, z nich byla jedna výtopná. V roce 1845 se stanice se musela přestavět, protože jí nestačilo dostatek místa. Změnila se i staniční budova a původní byla přestavěna na byty a železniční konzum. Nová budova byla větší postavena k směru k Praze. Dostavěny i dílny, které měly tři haly. Jednu pro opravu lokomotiv, druhou pro opravnu vozu a třetí byla výtopna. V letech 1922 až 1924 se stavilo nové osobní nádraží s poštovním úřadem, asi 200 metrů k směrem k Brnu od stávající staniční budovy. Vzniká čtyři nástupiště, stará staniční budova byla zbourána v roce 1925. Park se rozkládá okolo stejnojmenného pramene Javorka,
který byl v roku 1885 založen jako v anglickém stylu. Park zaujímá plochu 3 hektary na horních partích přechází v lesní porost. Přímo odtud vedou také turistické stezky směrem na hory a na Kozlo. Park Javorka je také jedno zastávek na učné stezky krok za krokem. Park Javorka se rozkládá u žlabině na úpatí Roubového kopce, asi na ploše 3 hektarů, přičemž ve svých horních partích přechází na lesní porost. Na okraji parku vedou turistické značky směrem na Kozlovský kopec a na hory. V parku se nachází několik drobnějších staveb, například 8. boký altán, zvaný Bosenský pavilon z roku 1904, či hudební pavilon Antonína Bedevice na okraji parku, ve kterém se v létě konají koncerty. Jméno získal park od mohutného pramene vynikající vody, který je z jeho centru vyvěrá, na nímž je také postaven nevelký kruhový pavilon z roku 2003 od architekta Petra Kuldy z Ústí nad Orlicí. V parku se nachází celá řada pozoruhodných sochařských děl. Snad nejznámější z nich je socha Šárky, která je z roku 1910. Hned u vstupu do parku se nachází soustoší matky s dítětem. Nedaleko je bizarní socha rybařícího vodníka uprostřed rybníčku. Hory na Českou Třebovou jsou malými bývalými lázněmi a poutním místem. Ve svahu Kozlovského kopce asi 2 km jihozápadně od středu města. V jejich okolí je dnes mnoho rekreačních chat. Původní dřevěný hostinec s lázněmi byl postaven v roce 1770. I když nejstarší dochované zmínky jsou starší, lázně i dnes s hostincem vyhořely v roce 1868, ale již o rok později byl postaven současný objekt. Lidé postavili nad pramenem kapli. Stavba dřevěné šestiboké kaple byla zahájena v roce 1744, dokončena téhož roku. Byla do ní zavěšen obrázek Panny Marie, který dosud visel na stromě. Později se ke kapli konaly procesí. Na podzim roku 1787 kaple vyhořela. V roce 1809 byl zabudován dřevěný oltář, na kterém byl opět zavěšen obrázek Panny Marie. Pavlova studánka s pramenem vody se vždycky přisuzovaly léčivé účinky. Kameny křížové cesty jsou dnes umístěny na louce mezi kaplí a studánkou. Jeho rodáka Františka Matouše Klácela, Hožena Němcová. Na památku jejího pobytu byla v červenci v roku 1932 odhalena na hostinci při Farské cestě pamětní deska.
Turistická chata Maxe Šabinského na Kozlovském kopci, který se nachází 601 metrů nad mořem u města České Třebové, byla postavena v roce 1933. Rozvoj v turistické oblasti Svitavské pahorkatiny a v České Třebové se vyžádal další rozšíření chaty. V roce 1936 byla proto zvětšena jídelna a přistaven byl pokoj pro hosty. Chata získala nové jméno po malíři Maxi Švabinském, jejíž velice jako často pobýval nedalekém v Kozlově a čerpal zde inspiraci pro velkou část svých děl. Také stávala na Kozlovském kopci tehdy dřevěná rozhledna. V době války stávala chata Maxe Švabinského téměř na hranici protektorátu Čechy a Morava. Přesto došlo k dalším stavebním úpravám chaty, která dostala zhruba dnešní vzhled. V roce 2003 prošla chata rozsáhlou rekonstrukcí, které měly za cíl zkvalitnění služeb. Nad městskou čtvrtí Parní je lesní restaurace Habe s pěkným výhledem na tuto čtvrť a na pásmo českotřebovských stěn. Tady je pár snímků, kdy ještě Habeš plně fungovala, které ukazují, jaká ta Habeš bývala. Ještě během 60. let byla plně funkční a rekreačním cílem. Později byla nešťastně převzata podnikem potraviny Česká Třebová, ale vše dodělala nešťastná privatizace tohoto podniku. Českotřeboští lyžaři zde postavili lyžařský můstek. Na něm se každoročně konají závody ve skoku. Městské koupaliště bylo otevřeno v roce 1939 a uzavřelo se po 50 letech v roce 1989. V 90. letech až dodnes jen chátrá. Tyto fotky ukazují, že jsou z roku 1942 až do roku 1960. A další tyto snímky filmové už ukazují dnešní podobu koupaliště. Věkem a časem toto koupaliště úplně zpustlo. Thank you.
ale nikdo neví, jestli se to ještě někdy opraví. To už je jen ve hvězdách. Lyžařský areál Peklák se nachází v podhůří Orlických hor na západním okraji města Česká Třebová. Nabízí dvě sjezdovky, které jsou dlouhé 800 a 100 metrů. Ze svahu je velmi pěkný výhled na město a přilehající okolí. Na středisko se navazuje 30-kilometrový upravený běžeckých tratí, vedoucí krásnou zalesněnou krajinou okolí České Třebové. Lyžařské středisko hory. Březová alej se nachází podél serpentinové silnice z České Třebové do obce Kozlov, odhalce 3 km. Březovou alej vysázel v roce 1922 Karel Weyrich. Hlavní zastoupení zde mají bříza, jeřá, jasany, javory a lípy. Dnes je alej vyhlášena jako chráněné stromořadí. Tyhle dobové snímky ukazují, jak vypadalo vlakové nádraží Českých drah a autobusové nádraží. Z tohoto autobusového nádraží odjíždějí odtud všechny spoje dálkové i do obcí Českotřebovského regionu. Před železniční poliklinikou stojí socha zbastření od sochaře Karla Pokorného z roku 1947, která připomíná zásluhy vojáků Rudé armády na osvobození Československa. Na začátku roku 2009 byly zahájeny stavební práce. Stavba celého díla byla dokončena v roku 2010. Slavnostní otevření bylo téhož roku.
Česká Třebová tak dostala kromě nové rozrekonstruované nádražní budovy, včetně čekárny, nástupišť, pokladen či sociálního zařízení, také vkusnou nádražní restauraci. Autobusový terminál umožňující cestujícím přestup mezi vlaky a autobusy. Historický charakter nádražní budovy zůstal zachován. Součástí autobusového terminálu je také informační systém, který zahrnuje elektronické informační panely sloužící vyhledávání autobusového či vlakového spojení z České Třebové. Hodně doplňuje velký mramorový globus, který se nachází před železniční budovou, který se otáčí jakési vodní fontáně. Vodní plochy a vodotrysky schodně doplňují i další část náměstí. Kdysi dávno před několika lety zde se konaly mírové slavnosti a taky se zde promítaly filmy známých režisérů. Zde na mírových slavnostech byly i doprovodné programy. Zde už jenom můžeme pouze vidět zchátralé a opuštěné budovy letního kina. Už jen tu roste tráva, stromy a keře a na promítacím plátně jsou už jenom kresby od sprejeřů. V roku 1871 byla zahájena stavba městského pivovaru v České Třebové. Stavba byla dokončena v roku 1872. V roce 1891 se stal jeho novým majitelem Sládek Matěj Brejcha. Od tohoto roku je zaznamenán další vývoj pivovaru, neboť Matěj Brejcha byl člověkem velice podnikavým a činorodým. 1897 stavitel Josef Drahoš z Vysokého Mýta zde budoval ležácké sklepy. V následujících letech Českotřebovský pivovar opět několikrát změnil majitele. Až 1948 se pivovar nacházel ve vlastnictví Karla a Anastázie Lomových. Provozován byl podle firemním označením Karla Lomem a synové Spol SRO. Podnik vařil pivo Březňa a Českotřebovské pivo Ležák 12 stupňový. V pivovaru naležely tři rybníčky při litomyské silnici. Zimně byly využívány k produkci ledu pro chladěrinské účely. V
roce 1985 se tak po 113 letech definitivně uzavřela historie zdejšího pivovaru. Jehož rozsáhlé objekty nám dnes připomínají jen staré pohlednice a fotografie. Je symbolické, že právě v letošním roce, kdy vzpomínáme 140 let výročí zahájení výroby piva v České Třebové, dostává naše město dárek v podobě letité pivovarské tradice, zásluhou mini pivovaru Haltus. Máme opět své českotřebovské pivo.